with the musk of yours? I'm calling pot and kettle on that, my friend. All right, this is a prime area right here. You feeling ready, Trevor? Raring to go. Okay, let's see if we can bag ourselves some elk. I saw a young bull. Díka jsem na nějakým lovu, hele. Not 10 minutes ago. Follow me. I'll keep us downwind so we don't spook him. Hunt the elk. Sejmě všechny elky. Left shift, jo, left trlo. Enter stealth mode. Jeden Trevor. Bogdo, Bogdo, Bogdo. Hej! The elk spotted Trevor. No tak kdy to byl bez, že jo, když... Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Co je problém s OBSkem zase nic? Dobrý, já jsem se lék. Retry. This is a prime area right here. You feeling ready, Trevor? Raring to go. Okay, let's see if we can bag ourselves some elk. I saw a young bull using a down tree to scratch his antlers on not 10 minutes ago. Follow me. I'll keep us downwind so we don't spook him. Tak jdem. Press left ctrl. Jsem zmačknul. Nevím, proč mi neběží ten Twitch teďka. Teď co za problém jako? To nechápu. Nevím, kde je problém. Jsem kripl, ty, já jsem ho netrefil. Jsem pej... Becil. Ach jo. You feeling ready, Trevor? Raring to go. Okay, let's see if we can bag ourselves some elk. I saw a young bull using a down tree to scratch his antlers on not 10 minutes ago. Follow me. I'll keep us downwind so we don't spook him. Go on, put him down. Burned up half the meat, but I'll take it. Oh, what? You don't like hunting now? Return to the clutters. Stay close, to víš, jo. But we're gonna have to see if we can coax one into the open. That's where that thing you've been chewing on comes in. Budu stát velmi blízko, chlapče. Yes. Please enlighten me. It tastes like old person. That's a diaphragm. Mm-hmm. An elk whistle to you and me. All right, give it a good blow. See if we can get any nearby elk to holler back. Sounds like someone strangling a clarinet player, and I talk from experience. Shh, listen. Nikoho nevidím nikde. You hear that? He's over there. You're downwind, so he's yours to lose, Trevor. Go get him. You got him. Pull the trigger. Heart shot like a true professional. Jsem profík, ne? Stay quiet. I think we might have a mating pair up ahead. Let's check it out. Just remember, if it's a pair, we're only here for the male. No does. That's my rule. So if you see one with no antlers, leave it be. Blow your whistle again. See if you can get a beat on him. Okay, this is good. Same as before, nice and steady. Tak, jdeme na něj. No
females, Trevor, don't do it. Kane, které teda female? Jo, takže female je ten bílej, OK. Trevor shot the doe, jasný. OK, já jsem to byl přečet, no, hlavně. Hlavně. We'll move a little further in. Stay quiet. I think we might have a mating pair up ahead. Let's check it out. Now, remember, if it's a pair, we're only here for the male. No does. That's my rule. So if you see one with no antlers, return to the clutches. See if you can get a beat on them. Ten střel do zadku. Okay, this is good. Same as before, nice and steady. čau, Chrisi, čau. Takže asi mu to hnědýho nebo to bílýho, už jsem to zase zapomněl. You got this one. A Regivan, ahoj. Chris, já mě, je dobře, že jsi hlasoval pro GTA 5. Já se tady vypnu tohle. Abych narušil Lukáše. Ale bohužel to nevyhrálo. Takže já jsem jakoby teďka koukám, že vede Farming Simulator s Darewolfem. Takže já jsem se rozhodl, že si teďka chvilku dám GTAčko, protože na něj mám nejvíc chuť a bylo vlastně, myslím, třetí bylo GTAčko, což si myslím, že je fajnovka. Já se mám zavolat. Což si myslím, že je dobrý. Já se zase přepnu na ten chat. A dám tam tohle, OK. Tak, Hunt, a kde jsou zase? Tamhle někde, neuvidím ho. Keep an eye on the one direction as... Cože? Tak, streamuj to, na co máš chuť, takhle to je asi nejlepší. Já si myslím, že to je nejlepší, no, já si taky právě myslím. A pro, co tam bylo, já jsem vůbec nestihl teďka. Přečíst, co tam bylo, jestli ho mám nějak vykuchnout, nebo nevím. Photograph the corp, což je. Co teďka vůbec nevím, o co jde. Vůbec teď nevím, co mám dělat. To mi můžete poradit, tyjo, jestli někde víte. Je, o co jde? Co mám dělat? Kundeli, já tě vidím. Jezdíš tady po pláži s traktorem. Čekat. Ta rozhodně nejsem, Lukáši. Ta rozhodně nejsem. Vůbec nic tady udělat s tím jelenem zastřeleným. Nehrál si, Lukáš, tu misi už? Někdy střílíš ty jeleny a já vůbec nevím, co mám si teďka... Zkus mobil. Jo takhle, jo jasný, že bych to vyfotil mobilem. Počkej, mě enter nejde, to by měl jít enterem, jo, nebo šipkou nahoru. Jo, dobrý, čekaj. Tak já to vyfotím. Vidíš, ty ochrysi, ty jsi normálně... Picture to the Quatus. Co bys bez něj dělal? Co bych bez něj dělal, no? Kletus? Počkej, mu nechci zavolat. Nemůžu ten obrázek. E-mail, text. Kletus. Ale jak mu to pošlu, tyjo? To není zase tak easy, jako. E-mail.
Když to v tom foťáku to nejde asi rovnou poslat nějak. Počkat, fokus je L-ko. Self portrait, to je jasný. Já teď mám problém s tím, že u toho GTAčka já mám teďka. Jo, to jsem udělal fotku další. Send, jo, send. Tak, a už to vidím, Kletus. Takže teďka jsem jim, myslím si, poslal teda, jako. Poslal jsem jí, nebo jsem jí neposlal? Jo, hele. Hold to infinite. Beautiful, got a GPS tag and everything. I reckon this cloud war calling you now. Got the photo, brother, nice kill. So this is what I'm thinking. All this demand for wild raised meat with them city folks right now? If we divide and conquer, I reckon we could make ourselves a tidy little sideline. Text me a photo of your quarry. I'll let you know what it's worth and come by to pick it up soon as I can. I like my meat with some age on it anyways. Blah, blah, what blah. Do you say? Yeah, I say we'll see. I got a few other irons in the fire at the moment. All right, well, the offer's there. And you can keep that elk collar. Was my grandma's before she passed. Be hearing from you. Tak, kde máme další misi? Fair Games to jmenovalo. A nedostali jsme za to asi vůbec nic. Hunting not available at blablabla. Jídle ikonce for travel only, the hunting outfit has been at the travel wardrobe. Chápu. Tak já potřebuji auto, ale teďka. Jinak nově příchozím děkuju za sdílení a to stejně určitě u Lukáše Bonyho, kterýmu asi mluvím blbě do streamu, za to se omlouvám. Králíku, promiň. No to můžu koukám taky koupit. No to asi nemám. Jinak Chris Taylor, díky, že jsi mi poslal ten obrázek na ten kanál. Už jsem ho tam se snažil dát, ale napsal jsem ti zprávu, že je moc malý, že mi ho to YouTube nechtělo vzít. Když tě mám také na streamu, tak ti to rovnou řeknu. Takže tak. A já nevím, kde to koupit tohle, chci se kouknout, kolik to stojí. Počkat no. 80 tisíc, jasný. Tak už to, že ho jednou, když jsem jim neudělal. Tak a vedem. Trevorovi asi dom. $10 000 stop. Tak já jsem teďka v tom menu, tak se tady asi vypnu. Tohle. Tak, abych chvilka, protože Lukáš Pony taky streamuje taky GTAčko, ale na YouTube. A teďka po mě jdou policajti, šmidi.
Hey Gary, the taco you bitch again, you mad as fuck.